Vítejte v Kodani. Pozdravte. Dobré ráno. Kde se nacházíme? Nacházíme se v Kodani. Na konci Kodani. A proč čekáme? Protože je tohle můj bracha, který už tady bydlí 2 roky, ale necháme si ujet autobus, že čekáme. A náš první výlet směřuje kam? Průvodce? Mořské výlet. Ale natoč tohle, všichni tu mají pláštěnky, všichni. Protože tady furt chčije. Cestování po Kodani je poměrně drahé, nejlepší a nejlevnější je cestovat na kole, jenomže nám nevyšlo hezké počasí, takže jsme museli cestovat vlakem a více informací najdete v popisku videa. Důležité kartičky v Kodani. Revolut kartička, kterou platíme kdekoliv v zahraničí za střed a vyřízení je zdarma. Potom je kartička na dopravu v Kodani. Jak je to s tím dráhem? Jmenuje se to Racing Code. A když si to vyřídí, tak jezdí téměř za poloviční ceny v Kodani. A vždycky před nástupem a výstupem do dopravního prostředku se musíte odpípnout, odkliknout. Nacházíme se v kodaňských kasáren. Myslíme si, že ty nejkrásnější místa se dejí v Kodani projít nebo projet na kole během 1 nebo 2 dnů. A je úplně jedno, ze kterého konce začnete. My jsme si jako startovací místo vybrali místo kasáren. A abyste se v naší cestě lépe zorientovali, tak přikládáme mapku. A v té mapce vždycky máme zelený křížek, kde se právě nacházíme. A jdeme k malému městě. Příběh o malomořské víle. Peťa Vaněk. Že tu malomořskou vilu věnovali nějací 2 továrníci tady v Kodani a nemohli se rozhodnout, jak ta malomořská víla bude vypadat. Jeden chtěl, aby měl jednu velkou ploutev a druhý chtěl, aby měla nohy. Normálně by vypadala jako žena. Tak udělali kompromis, že ta malomořská víla má 2 nohy, ale z každé té nohy vychází ploutvička. Jo. A ještě si říkám něco, jo, a taky, že jako modelka pro tu malomorskou vílu měla být prima balerína tady kodaňského baletu, ale ta byla moc stydlivá, tak nakonec se tam posadila manželka toho továrníka a je zlatou verzí jako té ženy, té malomorské víly ona. A vypadá tak, jak vypadá. To je všechno. Super! Děkujeme za příběh. Děkujeme našemu provoci a jdeme dál přístavu. Za pravý voz neručím. A teď kam? Kam vyrážíme? K tomu. Nihon. Nihon? Nihon! Procházka po přístavu. Tady máme galerii moderního umění. A hlídají tady tahle paní. Tohle je Národní opera. A tady z téhle střechy se někdy, jak je teplejší, voda skáčou Red Bull závody do vody. Tahle továrně se říká nejvyšší kopec v Kodani, která byla postavena nedávno a dá se vjet nahoru na vrchol té továrny a sjet si ji na ložích. Je tam vytvořena umělá sjezdovka. Královský palác. Tady bydlí královna s králem. Tady za tebou, že? Jo, tady v této budově. A když je vlajka, tak tam jsou. Jsou doma, jdeme na kafe. A teď se jdeme podívat na tady tuhle nádheru. Přestávka a jdeme na Nihau. Nihau. Ti si vybírají čínskou polívku a já se tady kochám. Tak takhle tady vyjdou dánské pokrmy, jenomže dánská koruna je ještě krát 3,5.
zveme vás do Kodaně na Punče. Jeden tady stojí asi jenom 180 korun. 180 korun, poho. Kýč vedle kýče. Ne. Stopíci, krápníky, jeskyně. Krása. Hrůza. Mně se to líbí. Další sobí. Krásný. Tobě se to nelíbí. Strašné. Proč tu bydlíš? Už jsme tu. Nihau. Opouštíme Nihauen a jdeme do Christianie. Christianie, nebo také svobodné město, je místo v Kodani, kde platí speciální pravidla. My tohle místo doporučujeme 100% navštívit a než tam půjdete, tak si o tomto místě přečtěte trošku více informací, protože turisté, kteří tady zavítají, se dělí na ty, kterým se tam líbí moc, anebo naopak na ty, kterým se tam nelíbí vůbec. Toalety v Christianii. Vůbec totiž nelíbí lidi. Christiany, taková vana, jenom 1500 dánských. Nekup to, nekup to. Krát 3. Nekup to. Pořád jsme v Christiany. Jsme ve ztracené uličce. Ti dva se bojí. Já ne. Tam vás někdy v budoucnu u mě doma. Až vám dojdou many, tak si kupte kytku a tady můžete žít volně. Aspoň to říká náš švagr. A tahle voda je nakreslená. Ta je na tom obraze. Já ho přiblížím. Takhle toto vypadá v noci. Takhle za dne a takhle. Ty se zhulíte. Vánoční výzdoba. I v Christianii mají vánoční stromeček. Něco dobrýho. Další zastávka měla být moderní knihovna v Kodani, jenže náš průvodce neodhadl, kdy se zavírá, takže jdeme dál. Kde jsme? V nejznámější nákupní ulici v Kodani. A máme na to peníze? Louis Vuitton, Prada. Bracha má pracovat v UBS, tak říká, že nás zve jako motivační. Tak si pojďme něco vybrat. Tak tohle je Round Tower. A nejznámější rozhledna v Dánsku, kde nejsou žádné schody, ale jsou tam takové šikmé plošiny. Do kolečka až nahoru. Vánoce se dají i takhle strávit. Párek v rohlíku jenom 150 korun. Dáme si 3. Jdeme do Tivoli. A co tam bude? Tam bude ten krásný vánoční stromeček. Jo, tam to bude svítit jako v Americe. Mají tu i takový luxusní teplo. Ne? Tivoli, a jsme tu. A jdeme se mrknout. A jsme tady, a jsme tady. Na kolik nás vyjde tady tahle sranda? My jsme to kupovali online. Na kolik to vyšlo online? 490. Pro nás? Ale... Tři? Ne, pro každého 490, pokud chcete vidět vánoční stromeček v Kodani. Ale pokud to kupujete na místě, tak je to ještě dražší. To je krása! A máme tu i sníh.
čepičky máme. I Peťa dostal svou. Jo, jo. A teď už si užíváme tady tuhle nádheru. Tivoli je zábavní park v centru Kodaně, kde se nacházejí nejrůznější kolotoče a horské dráhy. A v zimních měsících, když my jsme navštívili Kodaň, tak tam byl také vánoční stromeček zdobený 3000 krystaly od Swarovsky. Mal jen malé upozornění, tady do tohoto zábavního parku se platí vstupné, ale tady tohle vstupné nezahrnuje ceny na atrakce. Jste kouzlo Vánoc. Tady už je úplně. A tady náš výlet končí. Kačka zbalena na cestu. A Peťa vyráží do práce. Na tomhle? Žíhadle. Na tom, a proč jezdíš na kole, Peťo? Protože v zimě, rychlejší, levnější, ekologičtější. Jo, takhle, ty jdeš zelenou stranou, jo? Jasně. Vol zelené? Kolik jsi za něho dal? 1700 našich. 1700 našich? A už jezdí rok a něco. Rok a něco. No, za 1700 to bych tady ani měsíc s MHDčkem nejezdil. To by stalo víc. Tak děkujem za ukázání Kodaně. Děkujem. Kdyby chtěl někdo průvodcovské a delegátské služby, tak nám napište pod video a my vám poskytneme kontakt. Na Peťu. Neporučujeme. Tak pa, pa. Pa, pa.